Linka X 10. Směr ohrada. Se dostanu na palmovku. Nikde nic není napsáno. Jak já to tam nejde? Já bych ještě projdu. Tady no, to je pan Řík. Volte, pirát. Příští zastávka je na Znamení. Tramvaj je na Václav. Kdo to kdy viděl?
já promítám. Teď jsem si to uvědomil. Zrovna je tady celá takový nemoc široký. Tady jo, tak je to zajímavé. No to desítky, které na druhý stát.